Stačí. Tak, přínost máme, přínost máme definovánu. Teď je řada na Péťovi, aby dokončil jeho vstup. To už se stalo před vstupem Davida. Dobře. Nelze než pokračovat. Docela mám chuť na něco erotického. Já to beru, máme tady ty mezinárodní hosty. Jsme to dlouho nehráli. To je moje otázka, ale to už se pásky, co je to erotické. Už by tady leželo příliš mnoho otázek. Jakkoliv to je. Thank you.
masquerade.